Střední odborné učiliště a střední škola Sušice prošla rozsáhlou a nákladnou rekonstrukcí. Nově je vybavena bezbariérovým vstupem a také moderními učebnami. Je to jedna z mnoha středních škol, o které se musí postarat Plzeňský kraj. Kraj zřizuje celkem 78 školských zařízení, ale právě Sušická střední škola je mezi nimi hodně výjimečná. Patří k nejodlehlejším a pro místní je jednou z mála možností, jak vystudovat bez nutnosti složitého dojíždění. Kromě gymnázia jsme zde jedinou střední školou. Z toho důvodu škola se nespecializuje na nějaké obory, ale snažíme se zajišťovat komplexní vzdělání jak v učebních tříletých oborech, tak v studijních čtyřletých oborech. Ty obory jsou jak technické, tak stavební, tak službové. Celkem máme 13 oborů. Na učební obory ještě máme nástavbové studium dvouleté, které vlastně zajišťuje tu prostupnost, aby žáci si mohli udělat maturitní zkoušku. Sušická škola má dlouhou tradici. Nedávno oslavila 125. výročí od svého založení. Velkou rekonstrukci a modernizaci si proto rozhodně zasloužila. Dnes je velký svátek, protože Střední odborná škola a učiliště v Sušici dokončuje dva velké projekty. Jeden projekt je s OPŽP, to znamená, že řeší nejenom krásný stav budovy vzhledově, ale také samozřejmě zateplení a další věci, které budou sloužit nejenom ke zkultivování prostředí žákům, ale zejména k energetickým úsporám. A ten druhý projekt řeší odbornou učebnu, bezbariérový přístup a další také věci, které výrazně zkvalitní vzdělávání žáků v této škole. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní akci, kterou je uděl slavnostní rekonstrukce budovy školy a rekonstrukce budovy bílé. Při úpravách se myslelo hlavně na to, že prostředí, ve kterém se pohybujeme, na nás silně působí a kultivuje nás. Vedení školy proto věří, že moderní zázemí povede žáky a studenty k tomu, že si školy budou vážit. Slavnostně otvíráme budovu rekonstruované školy. A zvlášť teď. V rámci rekonstrukce došlo k zateplení školy, to znamená k výměně výplní, k zateplení pláště školy a dílen, k zateplení půdních prostorů, k výměně kotlů, k vyvážení topné soustavy a k vyřešení vzduchotechniky v jednotlivých učebnách a v jednotlivých pracovištích odborného výcviku. A součástí toho jsme také využili možnost dotačního titulu na osazení fotovoltaiky. Ten rozdíl mezi větrání okny a větrání rekuperační jednotkou je řádově kolem 35-40% vlastně úspora toho tepla. Hodně nápadná je ve škole právě vzduchotechnika, která se stará o to, aby ve třídách byl dostatek čerstvého vzduchu a děti tu při výuce neusínaly kvůli vydýchanému kyslíku. Vzduchotechnika je monstrózní, sami jsme nevěděli, do čeho jdeme, nicméně nechtěli jsme vzduchotechniku centrální, protože víme, že obrovské problémy u centrální vzduchotechniky jsou s potrubím a s požárními předpisy. Máme samozřejmě radost, že evropské fondy nám výrazně přispívají k tomu finančnímu řešení, ale z rozpočtu Plzeňského kraje šlo takřka 14 milionů korun, čili také významná částka.